Čauky, ojkýte, kde jsme to? Tak já nevím, já to vymyslím. No Je to... jsme spísali Slavku, ne? Čo to je FNAFko? Čo to je FNAFko? Slavku je, kde jsou zabíjačky poslednou ze půlnoc. To se Cože tady bude půlnoc? Počkej, dostal Jo, jsem Freddy. nějaký tablet. Freddy, pojď sem, já tě zabiju. Ty Freddy, počkej. Já tě zabiju. Jako v tím. Počkej. Já jsem iba normálně tak. Počkej, tady si pěkně kostýmky. Počkej. Jaj, pomoc, slípka. Slípkačka, blípkačka. Slípkačka, ty ryskačka, tak se vysrat do svou županda. Počkej. Co budeme dělat, pozveme se na kamery. Tady mám nějaký tablet. Jaký tablet? Tohle, a vidíme, Foxy se zítí do prdele. Jaký Foxy? A tam je Foxy, nebo čo to je tamhle? Chce žít do prdele. No a se otázku bokového. Bobéky. A tady není. A tady není záchod. Jak by se vytvořil se za mě zase. Jako se pozor tady. To tady čekal si zatím fondec. Tady by mal být Foxy. Tady tam vůbec A není. to je Felix Bobby, už se zítí se zabil na kde bobky záskové. Počkej, jdem se pozrieť, že koko. Máme už 10 týchto batérií. No tak a sakra. Jsme dodali ventilátor error. Neotvárajte dvere, tam je ta slípka. Neotvárajte dvere. Ne, Bonnie Freddy. Neotvárajte. To ty dáva, to jsou sesy. Len Foxy, kde je Foxy? Foxy. Foxy je v prdeli. Já se poučil na kameru. Ne, proč si se zase pozrel na tu kameru? Foxy je celou dobu tady. On se asi nepůjde do platy, banda hmfat. Jemu se asi nechce. Je tam je. To je kokos. Tak tady jsem to nechal. Tam je asi ten. Počkej, kamaráti modrý. Je tam je můj kamarád, taky můj peršíček. Aha, získal jsem taky to sladký bambonek. Je to pěkný Bambonek, jdeme do huby srdci a byli se si tudy. A koľko máš těch bombonkov? Sestry mám, bambonek. Daj mi ten bombonek. Bambonek, počkej, já to rozdělím na 4 části. Daj mi ten bombonek, bo ti mám Jednu po stranu. tebe a druhou po Martinu prdel. Raz, dva, tři, ale to zavřete. Už to nechaj takto. Počkej. Však Já sa... jsem ti sem za bambonek. Ne, pekne. No pekne. Máte zjistí na kameru, zobila kameru. Ne, máme po kameře. No pekne, kamarád. Ide. Kamera fuší. Doufám, že se nezjistí. Slípka. Normálně se tady koná. Počkej. Taha. No čo nejde se hrať? Počkej, jdeme. Nastavíme videjko. To se nás kamera Dano Bratislavský. Tady se někdy věntor škáněvá. Moje byla materin pítu. To je táta Dominik. Je. Pozdrav sa Dano. Pozdrav sa, ideme v nášek. Ideme hrať normálne Slavko. Takže otvoríme a zatvoríme. Prosím, neotvárajte dvere. Počkej, kde jsou ty? A tady já otvorím ty dvere. Majky jej zrazu prišiel a potom odešiel. Kdo rozbil dveře? Rychle zavřite dvere. No to mi zavřel. Nezavrel. Je to buknuté. To se hned se stane. Ne, to vidíš. No Bonnie tam je. No ideme sa hrať, lebo budete hrať Minecraft, alebo čo? Tady se dostal. Hovoril som mi táty. Tak si hrajte, tak si natáčajte, potom ja nevolajte. Pupka. Teraz se Číka ma vidí. Čika, tyka. Pozor, já jsem tady, tohle je rozbité okno samé Bonnie. Nestrkaj ma, chod sa pozrieť. Ja ťa streknem.
Tam je Čika. Kde Čika? Já se tam bojím jít. Vystřídaj se. Dobré. Ne. Fúha, ty jsi se dozvěděl jak kůvka nějakých ofisku bombových. To mě tam zabil. Ty se zhostil jak kousek bombonového. A kdo mě tam zabil? To byl basén. To byl basén, jdem do práce. Jo, ty si dal 600, ty si dal noc a nie. Já jsem to vyhrál, já jsem gameil 3000 zabaví starých šápů. Počkej, slezím si dveře. Počkej, dali jsou pěkné koláče. Otvoril jsem ti dvere. Je bombonky. Jo, chci bombonky. Jo, chci bombonky. Bombonky. Otváráme bombonky. Synkovka, synkovka. To je pěkný blok. Pojď sem ještě někdo zabije. No v tuto chvíli, tato chvíle je velice oslabná, protože zase elektrina právě... Kde jsi? Kyte. Je to jsou nějaké dvere? Je tady Prime. Já si na tento Prime. Něm. Ty máš plán? Daj mi ho, aby jsem mal elektrinu do svůj... Počkej, já jsem zabil, to byl olej. To bylo olej, mňamný. Tu je Prime! Tak. A rychle zatvorím těto dveře. A je to. Ne, počkej, ještě já. Otevři. Já tu je okolo, rozbité. Tak. To zablokujem. Ty máš jaké bloky? Jo, chci si dát toto. Mňam. Počkej, mňam. Ještě není noc 6. Alebo ještě není noc. Takže animatronici budou ještě stále. Cože, už je noc? Počkej. Už je noc, pomoc. Už je noc. Ježíš, že jsem tu. Už je tma, pomocky, už je tma. Nechte na něj poslouchat na kamery. Ne, 12:0. Dobře, teraz se premotivovala, dělám nakopat zadky, už se fakt nebo 4 ráno zjebe kameru. Pomoc! To si píšať z bombových, jakých bombových baterky, který potřebuje jenom... Však to je pěkně rozbité, však tam je pěkně rozbité. Ventilátor jenom se tam tlačí s tím mikrofonem. Myslím si, že nás takto někdo uvidí. Na zdraví, Kyte. Wow, jste žítí. Jo, někdo nám tady volá. Někdo nám hovorí, že balon bejs. Je tady... Rozbít, všetko rozbít, máchat do huby. Rozbít to. Jo, já mám chuť otvorit jenom... A králíku. Toto se nedá rozbít. Je tam jeden červeňák, kuku. To je hlupák. Ahoj. To je hlupák. Pozor. Hlupák zupan. Je tady... Počkej, mám čo za zuby? Pevec. Já zase myslím, že to je můj kamarád. Pozor. Aj sakra. Pavacký, já jsem tady zaseknutý. Vyskoč normálně. Mám tvoje šaty. Pozeraj fa. A vidím na meso teba. Tam jsou ty hnusné tlisáci. To! Začal si to Já jsem v pudeli. Obnovit svoje materine. Ale ty si... Já. No, těba zabil králík. Nafajčit do huby. Vypadni ty králíku umrznutý.
choď, troška se tě bojím. Objavit sa znova tu tlačím a nič. Vypadni, koť mi můj kamarád zamrel. A za to tě pomstím. A som si stále nevpadnul, keby to vôbec neexpresoval. Vypadni. Ne, to si robí ze mě srandu. Ty nemáš kamarádo. Mám zaobětovat kde? Neobetuj sa. Skôr ma skús teleportnúť. A to si tady ty. Počkej, zkusím ti dát život. Pozrite kamaráti, tady dáme že teleport, jo. Teleport, auto. Uvodím. Tak, Tempo. čože asi mrtvý, takže tě nemůžu. Ale jak to? Ja tuto stláčam, že objaviť sa. Tak. A to jsem tady ještě špal. No dobré kamaráti, dneska se obetujem a zaleka za odber a za zvoneček bude další videjko dneska alebo další den s kamarádem Kyďárskem, dobré. A druhým Kyďárskem nie ten, který je tím povchám. Týmu prezentým idiotom. Počkejte, prepočte, bo jsem nahněvaný, že mi nedal zpět ty diamanty, které si vyťažil. Tak, diváci, už jedu se obětovat Minecraftu. Ale počkejte, prepočte, to bylo iba přes mobil.